Shooting Kicksy byl super ten, co to bylo, Shooting Star, takže můžeš dělat dál, je to fakt hezký. Jo, naše SVP a čeština to je sračka. Takhle to tady nebývalo. Testy pětkrát denně tady kurva neplatěj. Ty co by chtěli říct kurva na to rychle doplatěj. Panuje tady zabíjení i mezi učitelama. Chceš se bránit, můžeš zkusit, zavoláme učitela. Aj fusy máš také. Furt slyšíš jen tyhle slova, když už ti to povolí, tak všude z tebe dělá vola. Nevím co s tohle češtinou je, ale už je to tu vážně. Všude nudní učitele, co do prdelí lezou. Já hrozná kurva, havru. Ať je ta naše kamenická čeština.